Čau, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího Q&A videa a jak můžete vidět, tak se dneska budeme věnovat rybářským otázkám, takže jdem na to. Ještě než se do tohohle pustíme, tak musím zmínit to, že tady to video je placená propagace, což znamená, že v pozadí za mnou dost často poběží hra Shakes & Fidget. Link na ní máte dole v popisku videa, určitě si ji zahrajte, je to super chillovací hra. Ale chtěl jsem říct taky to, že dneska to bude možná hodně i o tom rybaření, možná hodíme i nějaký prostředí do toho, jak vláčím, uvidím, jak mi zbyde baterka. A hlavně se budeme hodně věnovat otázkám ohledně rybaření, protože já jsem dneska vyrazil tady si na chvilku zavláčet k řece tady u nás v Plzni. Je to kousek od města, jak slyšíte, kousek od dálnice, je tam docela bordel. Ale já jsem tady byl před dvouma dnama, vyvláčel jsem tady pár okounků, tak jsem si říkal, že bych to mohl dneska taky zkusit. Mám tady ultralight s nějakou plandavkou. Já moc nechytám na jiný nástrahy, protože neumím s gumama, nebo neumím chytat na gumy a tak. Mám tady sebou podběrák klasicky. Vozím teď nově sebou prsačky, kdyby náhodou jsem chtěl do vody, ale dneska to tak nevidím. A tady mám ještě od Foxa takhle nástrahy, jinak takhle si připínám, ten peánek, aby ho měl vždycky u sebe. A samozřejmě zapsáno už mám, takže jsem ready jenom nahodit, ale každopádně jdu na ty vaše otázky. Co všechno si chytil? To je docela zajímavá otázka, protože já bych spíš mohl říct, co jsem nechytil, čeho je jako spousta. A co bych hrozně chytit chtěl? A jedna z těch věcí je bolen. Bolena jsem nikdy nechyt. Je pravda, že já úplně nejsem na ty dravce, že úplně jako nevláčím a podobně, ale nechcem bolena, který mi tak jako chybí. A pak mi chybí sume, což jsou v podstatě obě dvě ryby, které hodně teoreticky se dají vyvláčet. A nebo případně na nějakou nástražní ruku. Nevím upřímně, jak se chytá bolen. Podle mě se chytá z hladiny. Ale to jsou takové dvě hlavní ryby, které mi chybí. Jinak mám úhoře, mám kapra, okouna, takový ty standardy, štiku, candáta, cejna, podoustve, plotice a takovýhle ty. Lína mám jednoho jediného mám lína, takže takový ty standardní ryby jako mám. Já tady dělám dost bordel a oni se tam mrskají ty ryby, tak snad je nevyplaším. Tomko mi píše, natoč video z přívlače na dravce, tak určitě tady dáme pár prostřihů, pokud mi vydrží ta baterka, jak vláčím, uvidíme, jestli něco chytnu, to neslibuju, ale když tak to uvidíte právě teď. Tak jsem jí chyt. Je to strašný macek, nejde vytáhnout, nějaká velká kláda. Mám super štěstí dneska. Za prvý to tady vůbec neloví, vůbec nevidím žádnou aktivitu, žádný život, nic. Nic jsem zatím nechyt, ale hlavně jsem teď uvíznul a myslím si, že to budu muset urvat, no, uvidíme. Je to tady klasika, je to utržený a já jsem línej to převazovat, takže já si skočím pro druhý váčák, který mám navázaný a zkusíme to ještě na něj. Zkusím se přesunout ještě o kousek vejš, dám tam nějakou rotačku nebo zkusím ještě tu druhou plandavku, co mám. Ale moc to dneska nevidím, no, moc to dneska nevidím. Když jsem tady byl naposled, tak všude lovili štiky, nebo lovila tady jedna štika. A bylo to takový živý, takový aktivní a byl takový teplejší večer. Ona včera byla bouřka a dneska je takový divný jako dusno, nevím, no, nevím, prostě dneska to nějak. Není to tam, no. Tak uvidíme, snad se něco povede, aspoň jedna ryba. Jedna rybka. Aspoň jedna rybka, já vám ho ukážu. A hned to pustím. Čekejte. Malinkatej. Ale já mám z ní radost. Nechceš udělat video ohledně výbavy na ryby? Já vám to můžu zmínit, já mám strašně moc prutů. Nemám žádný extra dobrý pruty, mám takový spíš slabší podprůměr, takový jako basic pruty začátečnický, ne za žádný horentní sumy. Mám dva kapráky, mám jeden feeder, mám dva vláčáky, jeden tady ten ultralight, který má teda ulomenou špičku, což znamená, že tady byl ještě o kousek delší, ale já jsem ulomil špičku, takže je o něco kratší, už to není ultralight. Pak mám takový trošku tvrdší vláčák, pak mám jeden mačovej prut, což je na splávek, pak mám asi tři biče, to mám pro děti a podobně. A mám tuším ještě jeden teleskopák a pak mám ještě jeden zakrmovací prut, no. Takže to jsou asi všechny moje pruty, doufám. A jinak, co se týče výbavy, tak nemám nic jako nestandardního. Jaká byla tvoje největší ryba? Video z toho, jak jsem chytil svoji největší rybu, můžete najít u mě na kanále, určitě toho najdete. Je to tuším, jak jsem chytil svoji největší rybu nebo největší kapr, co jsem kdy chyt. A tuším, že měl 8 nebo 9 kilo, což jako, já nejsem kaprař, takže pro mě 8 nebo 9 kilo už je jako masakr ryba. Co nejčastěji a nejraději používáš za návnady? Tak pokud je to feeder, tak jsou to klasicky červy mouční, které jsou podle mě úplně nejlepší. Případně v kombinaci s nějakou bunduelkou, s nějakou kukuřicí. To je úplně asi moje nejoblíbenější nástroj. Když jdu na kapry, tak buď mám kukuřice, anebo používám bojlíse klasický, nebo nějaký pelety.
A na vláčku používám nejradši třpytky, protože jak jsem říkal, maximálně občas nějakého woblera, ale ty woblery jsou hrozně drahý. Stojí třeba 2 kila nějaký jeden wobler a pak když ho urvete, což mi se stává dost často, tak vás to akorát štve, takže si myslím, že za mě nejlepší jsou třpytky. Co se týče třpytek, tak nemusíte umět moc vláčet, prostě to jenom tahnete a ta ryba se tak nějak chytí sama. Takže to jsou takový moje nejoblíbenější nástroje. Potom ještě žížala. To bych mohl taky zmínit, když chcete chytat úhoře, který jsem taky pár chyt, tak žížala na večer je úplně ideální. Někdo se mi ptal, jak dlouho rybařím, takže na to já se můžu 100% podívat, protože podle mě tady budu mít nějaký zápis v lístku v rybářském svazu a rybařím od roku 2015. 2015 už jsem byl rybář, takže 16, 17, 18, 4 roky. 4 roky rybařím, no a je pravda, že jsem horší a horší, teď teda tady mám nějakých 7 zápisů, něco takového, 6 zápisů, takže není to se mnou úplně jako slavný, ale ta vláčka je super na to, že nemusíte nic moc tahat, když jdete na kapry, tak taháte křeslo a já nevím co všechno a musí to být nadlouho, já mám rád, když jdu k vodě na chvíli a prostě si chvilku zarybařit, takže si dám feeder maximálně občas nebo případně tu vláčku, ale ta kaprařina není moc jako můj styl. Kam chodíš rybařit? Tak většinou právě proto, že mám povolenku jenom na Záporočeský revír, na Záporočeský kraj a mám jenom mimo pstruhový revíry, tak chodím na mimo pstruhový revíry v Záporočeském kraji. Ideálně chodím tady kousek za Plzeň, tady teď koncem přímo v Plzni, což znamená tamhle silnice, tamhle kousek prostě v obchodák a tak, takže to jsem objevil teď nedávno úplně náhodou tady to místo. A právě se mi líbilo, že jsem tady nedávno vyvláčel pár těch okunů, tak doufám, že se mi to dneska taky povedlo, nebo povede, vy už to víte. Používáš PVA? Já většinou, že nechytám ty kapry, tak PVAčko moc nepoužívám, i když je pravda, že jo, jako ve výbavě mám. A když pak jdu na ty kapry, tak je fakt, že občas tam to PVAčko navážu, ale hrozně málo. Stejně tak moc nekobru, i když mám kobru, protože s ní neumím moc. A jako v podstatě pro mě je jednodušší tam dojet s loďkou a zakrmit to na loďce, když to je možný. A nebo případně já, jak říkám, chytám hodně ten feeder, takže mám normálně krmítko, jdu krmítko a občas se mi na to povede taky kapr. Minulý rok na Lipně jsem na feeder chytil třeba za 2 hodiny asi 10 kaprů, sice malých 2,5 kilových, ale na ten feeder ten kapr je strašně fajn, takže PVAčko používám, ale v rámci toho, že nechodím tolik na kapry, tak ho za stolik úplně nepoužívám. Vlasec anebo šňůra na přívlač, jestli vlasec, tak kolikátka průměr? Já vám to tady můžu ukázat. Já vlastně to mám teď tak, že to mám nějaký vlasec, upřímně už nevím jaký, prostě nějaký. Myslím si, že tady na tom ultralightu relativně slabý. Ale na konci, já nevím, jak moc dobře to bude vidět. Mám takových 20-30 cm, teď to mám kratší, protože jsem to převazoval, ale normálně to mám třeba 40-30-40 cm. Mám navázaný silný fluorokarbon, který vydrží to, že když by mi zabrala štika nebo něco takového, tak to nepřekousne. Mám to vyzkoušený, už jsem na to kolikrát štiku chytil a nepřekousne to, fakt to vydrží brutálně moc ten fluorokarbon. Je to i když potom drhnete o kameny a podobně, tak je to docela dobrý a je to lepší než šňůra, která je vidět, protože, nebo myslím si, že ty ryby vidí, ten fluorokarbon ty ryby nevidí, takže chytám takhle. Takže používám fluorokarbon, nepoužívám ani šňůru, ani vlasec, používám fluorokarbon, jenom na tu koncovou montáž. Mám to spojený jenom takovým uzlíkem, není tam žádný propojovací prvek. Na konci mám takhle karabinku malinkou a na začátku tady potom fluoroši. To mám takhle spojený takým uzlíkem jenom. Já nevím, jestli to vidíte na té ruce, jestli ne, tak se omlouvám, ale prostě takhle to mám udělaný tu montáž a funguje mi to fakt dobře. Já už si každopádně myslím, že to pro dnešní video stačilo, že jsem odpověděl v podstatě na všechno, na co jste se ptali a hlavně už je 8 a já si chci aspoň hodinu zachytat, takže já teď otočím kameru tamhle k vodě, půjdu chytat. To jste pravděpodobně viděli nebo ještě uvidíte nějaký prostřih, jestli se něco chyt nebo ne. Jak vláčím, moc mě na to nekritizujte, moc to neumím a mějte se fajn, vidíme se u nějakého příštího ásku. Čau.